Jak barva ovlivňuje absorpci tepla? Určitě jste slyšeli, že černá barva nejlépe láká sluneční paprsky. Tento experiment hravě ukazuje, jak černá barva, respektive tmavé barvy obecně, velmi dobře přijímají ze slunečního světla teplo. Naopak barvy bílé jsou v tomto ohledu podstatně skromnější. Podobně dopadl i test s kostkami ledu v různě barevných krabicích, který vymysleli vydátoři University of Colorado. Zde led rostal nerychleji v krabici oranžové, až poté rostal v krabici černé. Tento pokus ale méně vyfiltroval další proměnné, které na tání mohou mít vliv. I tento pokus navíc demonstruje, že bílá je v absorpci tepla nejpomalejší. A proč vlastně? Teplná energie se řídí stejnými zákony zachování jako energie světla. Teplo je totiž podobně jako světlo elektromagnetické záření, jen s delší vlnovou délkou než červená, tedy šíří se skrze infračervené záření. Pokud určitá látka odráží většinu vlnových délek světla, bude odrážet i většinu tepelné energie. Proto mají barvy, které odrážejí většinu vlnových délek světla, tendenci být také chladnější než ty, které odráží jen několik vlnových délek. Jinými slovy, černý předmět pohlcuje všechny vlnové délky světla a žádné neodráží, a proto se jeví jako černý. V důsledku toho černá barva pohlcuje nejvíce tepla. Naproti tomu předměty, které jsou bílé, odrážejí všechny vlnové délky světla, proto se nám jeví jako bílé a proto pohlcují nejméně tepla. Vliv barev na absorpci tepla má řadu praktických důsledků. Například může znamenat, že v horkém dni je lepší nosit bílé nežli tmavé oblečení, případně jezdit bílým autem nebo žít pod bílou střechou.